Dobrý den, zdravím vás u tohle videa. Tohle video se bude věnovat antivirům, což si myslím, že je dobrý téma. Řada z vás nějaké antiviry používá a já jsem do popisku napsal, že žádný antivir nepoužívám, což není samozřejmě úplně přesně, protože Windows sám o sobě má Defendera, který slouží jako ochrana proti virům, malwareu a dalším neřádům z internetu. Někdo z vás používá bývalý český Avast, bývalý český AVG, třeba z nostalgie. Někdo používá McAfee, protože se mu tam nainstaloval. Někdo používá Asset, protože řekněme hodně známý. Norton, Kaspersky. Samozřejmě na jednu stranu je to hodně subjektivní, ale jak to udělat objektivně? Naštěstí existuje firma, která se jmenuje AVTest. Je to německá firma, která už se tomuhle věnuje přes 15 let. A jednu z největších sbírků virů na světě. Má opravdu spoustu serverů, spoustu testovacích počítačů, spoustu dat, na kterých to testuje. Testuje testy pro firmy i pro domácnosti. Má spoustu hodnocení z nějakých třeba časopisů. A skvělý pro nás je, že všechny tyhle ty výsledky zdarma zveřejňuje pro ostatní. Zveřejňuje je 6x za rok, takže se můžete podívat opravdu i pro. Mimochodem, tady to není 6x, tady pro macOS je to 2x, ale pro Windows je to 6x za rok a teďka už několik let dělá i testy pro Android, protože jsou i antiviry pro Android. Tady je krásně na tomhle vidět rozšíření malwareu od roku 2011 do roku 2020, takže ano, má smysl nějaký antivir používat. To, co je na internetu, pořád někdo vyrábí nějaký další škodlivý programy, který se šíří. Každý antivir oni testují ve dvou fázích. Jedna fáze je na viry, které se objevily během posledních 24 hodin, což je náročnější, protože ten výrobce ještě neudělal nějakou aktualizaci, která by zachytila tyhle ty viry. Takže tohle je opravdu na kvalitě toho antiviru, jak je schopný se poprat s něčím novým. A pak test ochrany proti nějaký sadě hromady virů a programů, které se objevily za poslední 2-4 týdny. Takže taková ta reálná situace, ty viry, které jsou zrovna teďka ve společnosti někde na internetu. Řeší, jestli ten antivir zablokoval vstup na závadnou webovou stránku, jestli zablokoval stažení případně toho souboru a jestli to i stál, tak jestli zablokoval spuštění toho staženého souboru. Takže tyhle ty tři fáze ještě jsou důležité, aby vás na ten web nepustil, aby vám nedovolil něco stáhnout a pokud to stejně třeba vnutíte stáhnout, tak aby se to nespustilo v tom systému. Ten snímek jsem udělal proto, abych tady srovnal situaci žebříčky hodnocení před 10 lety, před 7 lety, před 4 lety a letos. A my jsme si měli udělat představu, že ty programy nejsou pořád, ty antiviry nejsou pořád třeba dobrý a špatný, že se to mění. Tady je třeba tady první, tady druhý, tady první a najednou je tady až někde vzadu. Jestli odešel třeba dobrý programátor, jestli třeba ta firma nemá problémy nějaký, těžko říct. Můžou být nějaký nový viry třeba, které jsou nějaký jiným způsobem pro ně složitější to nějak detekovat. Asset. Hele, nic moc. Tady někde v půlce. Teď tady není třeba vůbec, protože údajně nechci dávat peníze na to, aby byly v tomhletom srovnání. Chci tady ukázat Defender. Tady předposlední, před 10 lety, před 7 lety poslední. Nezachytil snad vůbec nic. Tady někde taky vzadu. A letos? To není špatný, to není někde na začátku. Řeknete si, že to je jenom náhoda. Poslední tři testy. Říjen, prosinec, únor. Defender tady, tady a tady. To není špatný, drží se vlastně někde na začátku, v první třetině. Hodnocení dobrý. A teď si můžeme říct, ty si asi možná řeknete, jak moc se liší ten nejlepší od nějakého třeba tady tohohle v pořadí. V čem je ta Avira lepší než třeba ten Defender?
A Avira třeba v lednu zachytila v té první fázi, to jsou ty viry za těch posledních 24 hodin, to je třeba 400 virů, tam testujou za posledních 24 hodin, 99,5%. To je pěkný. To třeba unikly jenom 3 viry. Za poslední, tady píšou 4 týdny, vzali těch 20 000 virů a teď to pustili na ten počítač, zachytilo to 99,9. Když to srovnáme tady s Defenderem, tak ty výsledky jsou třeba tady pro ten Defender dokonce ještě lepší. Bohužel v únoru jsou horší, takže celkově skončil Defender, skončil, ale v lednu byl lepší než třeba ten první. Takže tady vidíte 99,5% a tady 96,7%. Samozřejmě vám se nikdy nestane, že by napadl ten počítač 400 nejnovějších virů. Jo? Oni tady opravdu testují na nějakých testovacích stanicích to, co se integruje z celého světa. Jo? Takže tohle to není úplně reálný případ pro váš počítač, ale ty antiviry to otestuje perfektně. Tady dole vidět nějaký nejhorší, to bylo úplně na konci, a třetinu těch virů vypustil. Přitom tady v lednu zachytil všechno, což třeba ten nejlepší neudělal. Zvláštní. Tady jsem schválně udělal srovnání, kde vidíte ESET, někteří tomu říkáte ESET 32, no 32, a tady Defender během posledních 10 let. Ano, jo, jsou tady dva grafy nad sebou vždycky, ochrana, nejhorší, nejlepší, že jo, a pak výkon, jak moc to mělo vliv na počítač, jak moc to zatěžovalo paměť, nebo jako zpomalovalo. Takže tenhle ten první graf je důležitější, řekněme, než tenhle ten druhý, aby to hlavně zachytilo ty viry a už řekněme méně důležitý, jak vám to bude obtěžovat počítač, když to samozřejmě taky není úplně, jo, taky byste asi nechtěli, by vám to zpomaloval počítač. Tady vidět ten výpadek, tady bych si nedoval říct, že to bylo někdy třeba u Windowsu 8 možná ještě, ten výpadek, co tady vidíte, neuvěřitelný. Vlastně ten Defender byl nepoužitelný, ale poslední 4 roky perfektní. Poslední 4 roky je ten Defender lepší než ten ESET. Co se týče toho výkonu, tak taky lepší než ten ESET. Rozdíl v ceně? Velký. Teď si řeknete, že používáte asi ESET a jak jste si mysleli, že jste na tom líp a teď jste zjistili, že nejste. No a proto je tady tohleto video, abyste si zjistili, že ten ESET, který stojí 1200 Kč ročně a vy si řeknete, když to stojí 1200, tak to přece musí být dobrý, tak abyste si řekli, že vlastně nemusí. Fakt nemusí. Tady je výsledek toho nejlepšího programu, který tam byl a tady si můžeme fakt podívat, 3, 4, 5, že za posledních 5 let opravdu je špičkovej. Takže tato Avira, kterou jsem neznal, kterou asi neznáte ani vy, tak je možná nejlepší program antivir za posledních 5 let. Cenově výrazně levnější než ten Note 32. Takže možná pro vás volba. Každopádně tohle je Defender a já zůstanu u toho Defenderu, který mě bude stát 0 korun a budu brát, že tam zkrátka nějakým způsobem běží a že já o něm ani nevím. Takže závěr tohoto videa. Pokud používáte nějaký antivir, podívejte se na odkaz, bude v popisku videa, jak moc je ten váš antivir dobrý. A zamyslete se, jestli si ještě budete příští rok prodlužovat ten váš antivir, nebo si necháte jenom Defender, nebudete platit nic, a nebo si zaplatíte ten nejlepší, který třeba pro vás má smysl, protože 700 Kč ročně pro vás třeba není zase takový velký výdaj. Takže díky za pozornost, věřím, že jsem vám pomohl, mějte se hezky a nashledanou.